kapličky jsou pamětí krajiny, na kterou bychom neměli zapomínat. Tento odkaz zazněl ve videopozvánce o kapli na Prádle, kterou jako první ze 24 dalších jsem vám již představil. Na přelomu roku 2002 a 2003 byl zpracován doktorem Vladimírem Horpeňákem historický průzkum kaplí v okolí Kašperských hor, který mapuje kaple a kapličky v Kašperských horách a jejich nejbližším okolí. Právě z těchto informací má možnost čerpat zajímavé údaje o šumavských kaplích a kapličkách spojených se staletými tradicemi, které tvoří paměť krajiny a jsou dokladem duchovnosti. Při úvahách o vzniku kašperskohorských kaplí lze přihlédnout i k starší hornické minulosti kraje a historii jiných horních míst. Nejstarší svatyně a svatyňky se tu mohly objevit už na samém počátku vzniku hornické osady, kdy bez velkých plánů, spíše náhodně a spontánně, tu byly po různu hloubeny šachty a vedle nich hned vznikaly příbytky horníků. Je docela možné, že na Kašperskohorsku, podobně jako v Kutné hoře, byly při šachtách stavěny dřevěné kaple. Tou další kapličkou, kterou vám ve videopozvánce z Kašperek představím, je kaple Hory Olivecké, kterou najdete na návrší ve svahu nad starou cestou Kašperské hory Rejštejn na jihozápadním okraji Kašperských hor. Její vznik je datován na konci 18. století. Podle městského kronikáře Panyho byla kaple od neznámého pořizovatele a stála zde od nepaměti s obrazem spasitele potícího krev. S kamerou se nyní pojďme do kaple podívat a také pochopitelně se něco o ní dozvědět. Dobrý den, milí přátelé. Jedná se o zděnou stavbu obdélníkového půdorysu s trojbokým závěrem, krytou sedlovou plechovou střechou. Na bocích jsou drobná segmentem zaklenutá okénka. Nad korunní římsou je štít členěný dvojicí pilastrů, které nesou segmentový nástavec. Na Velký pátek večer se tu zastavovalo procesí jdoucí od kaple Kalvárie a Grantl kaple. Na Zelený čtvrtek sem směřovalo procesí se zpěvem Pašiové písně. Tento originální kašperskohorský zvyk Grundonestag singen zanikl až vyhnáním německých obyvatel po druhé světové válce. Chátrající kaple byla opravena péčí města v roce 1993, slavnostně požehnána v srpnu téhož roku v rámci poutní slavnosti Panny Marie Sněžné farářem Františkem Štriblem. V 90. letech se sem na Zelený čtvrtek večer uskutečnil několikrát průvod za svitu pochodní s krátkou pobožností a zpěvem rytmických duchovních písní podání mládeže z místního dětského domova. Samotný interiér je valeně zaklenutý. V kapli byl až do počátku 60. let uchováván obraz Olej na plátně z 18. století, představující klečícího Krista na hoře Olivecké zahradě Gencemanské. Z bezpečnostních důvodů ale tato památka našla své uložení ve farním depozitáři v Kašperských horách. Co vlastně je Hora Olivecká? Olivová hora nebo olivový vrch, případně Olivecká hora, hebrejsky Harha Zetim, je vrch ve východním Jeruzalémě. Je pojmenován podle olivovníků, které na něm dříve hojně rostly. Na jeho západním svahu se nachází největší židovský hřbitov na světě. Na úpatí vrchu se nachází Getsemanská zahrada, kam podle evangelií chodíval Ježíš Kristus a kde byl zajat večer před svým ukřižováním. Jsou zde dvě křesťanské poutní stavby. Kaple na nebevstoupení Páně, drobná centrální stavba s kupolí,
uvnitř odhalen úsek skály s kristovými šlépěmi a bazilika všech národů v Getsemanské zahradě, zvaná též Bazilika Agonie, podle místa, kde se Kristus údajně potil krví. Před hlavním oltářem je obnažený úsek skály, ohrazený ocelovým plotem v podobě trnové koruny, zde měl Kristus se modlit před svým zatčením. Olivová hora zastává důležité místo v židovské eschatologii, neboť podle některých tezí právě od ní má přijít Mesiáš a vzkřísit mrtvé cestou do Jeruzaléma. Kaple hory Olivecké v Kašperských horách je tichým, možná nenápadným místem, které vám může nabídnout odpočinutí a třeba i vaše tiché rozjímání v její blízkosti. Patří do majetku města Kašperské hory a rozhodně by pomohly drobné zednické opravy a možná také i návrat duchovních tradic a v podobě průvodu za svitu pochodní na Zelený čtvrtek. Dnes mám to štěstí, že je opravdu nádherné jarní počasí. Okolní kaštany, které jsou tady v takové, dalo by se říci, kaštanové aleji, teď nádherně kvetou. A tímto směrem máte možnost vidět jednak Flusárnu a také i Hudskou horu. Přístup sem ke kapli je snadný, protože samotná kaple hory Olivecké se nachází v blízkosti takzvané staré Rejštejnské silnice vedoucí z Kašperských hor do Rejštejna. A pokud od této kaple budete pokračovat tímto směrem přes louku nahoru, tak dojdete až ke šibeničnímu vrchu, kde je instalován nový kříž a dál potom k lesní kapli Panny Marie Pomocné. Tady nad kaplí navíc se vám také otevře i samotný majestátní hrad Kašperk. Dalším pohledem, který se vám od této kaple hory Olivecké může naskytnout, je jednak pohled na kostel Panny Marie Sněžné, vzdálená hájenka nebe a také vrchol Žánova. Tak zase někdy jindy, na jiném místě, v Kašperkách. Na viděnou, milí přátelé. V případě vašeho zájmu si můžete na informační centrum města na radnici v Kašperských horách vyzvednout nový propagační materiál o kaplích a kapličkách v okolí Kašperských hor, anebo se máte možnost o nich také něco dozvědět na webové stránce www.pamatkykasphory.cz.